První případ nakaženého krvácivým průjmem po dnešku hlásí také Česká republika. Na infekčním oddělení Pražské fakultní nemocnice na Bulovce leží s krvácivými průjmy Američanka. Tak nám přicestovala z Německa, kde se podle hygieniků zřejmě nakazila pravděpodobně ze zeleninových salátů. V nemocnici v Hradci Králové je hospitalizována žena, u které se na výsledky testů ještě čeká. Švýcarský řidič, který v protisměru na dálnici mezi Turnovem a Prahou ohrozil desítky vozů a cestou způsobil 5 nehod, dnes promluvil. Ještě před výslechem se všem omluvil. Náš štáb pátral po tom, kdo Švýcar vlastně je a co ho k šílené jízdě přimělo. Vrahové, vyděrači nebo pedofilové zůstanou v některých případech na svobodě, to říká česká policie. Ztroskotala totiž je jednání s mobilními operátory. Ti podle rozhodnutí ústavního soudu už nemusí uchovávat informace o svých klientech. Třeba o tom, kde byli, když volali, a to až 6 měsíců staré. Policii to v řadě případů pomáhalo při vyšetřování, proto se s operátory chtěla domluvit. Jenže marně. Bývalý generál Radko Mladič už dorazil do Nizozemska. Vrtulník s ním teď letí do věznice v Hágu. Mladič odletěl z Bělehradu odpoledne, když srbská ministryně spravedlnosti podepsala rozhodnutí soudu předat ho Mezinárodnímu trestnímu tribunálu pro bývalou Jugoslávii. Policistům se podařilo napodruhé zatknout nebezpečného zločince z Kladenska. Václav Pelc jim při zásahu před 14 dny ujel a pokusil se o to i tentokrát. Při zběsilé jízdě ale havaroval. Teď leží v nemocnici. Slavná Zlatá ulička na Pražském hradě se už zítra opět otevře pro veřejnost. Ještě před rokem přitom hrozilo, že se jedno z nejromantičtějších zákoutí staré Prahy zřítí. Přestože se do Zlaté uličky první návštěvníci dostanou až zítra v poledne, vy se do ní můžete exkluzivně podívat už teď.